Stanice Nové Strašecí, osobní vlak číslo 8760 ze směru Praha Masarykovo nádraží přijel k prvnímu nástupišti kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Lužná u Rakovníka, Žatec, Chomutov. Pravidelný odjezd 18 hodin 57 minut. Stanice Chomutov. Osobní vlak číslo 8760 ze směru Praha Masarykovo nádraží Nové Strašecí, Lužná u Rakovníka, Žatec. Přijel k pátému nástupišti kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Chomutov město. Pravidelný odjezd 19 hodin 24 minut. Thank you.